Ahoj děti, dnes se v živé abecedě podíváme na stranu, která je nadepsaná, ale pozor, nadepsaná písmenem a symbolem kruhu. Ale já nevím, co tohle je za písmeno a rád bych to zjistil. Agátko, prosím, kde a jak to zjistím? Agáta mi radí, abych si vzal sešit Poznáváme abecedu a v tom sešitě si našel tuhle tu stránku. Jestli máte, poznáváme abecedu, tak otevřete na téhleté stránce. Co tady vidím? Vidím tady vlastně dva úplně stejné obrázky, ale v jednom jsou políčka označená prázdným ráčkem a ve druhém plný. Je tady pastelka, tak to mám asi vymalovávat. Takže já si vyberu jednu barvičku, vymaluji pastelku, vy si klidně vybar, vyberte jinou pastelku. A všechna políčka, která jsou označená tím prázdným ráčkem, vybarvím. Mně to jde velice rychle. Co se mi tady objevilo? Hm? Někdo říkáte taška, ale víte co? Tohle je taková taška, která se nosila do školy. A takovéhle tašce se vlastně i dnes říká aktovka. Takže tohle je aktovka. No, a podívám se na ten druhý obrázek. Vezmu si jinou pastelku. A nyní. Budu vymalovávat políčka, která jsou označena tím vybarveným modrým mráčkem. Aha. A tady se mi objevilo to hledané písmeno. Co má aktovka společného s tím písmenem? Aha. Já už vím, to je písmeno, na které ta aktovka začíná. A. Jako aktovka. Výborně. Takže já už vím, že tohle je písmeno A. Ještě zkusíme najít nějaká, nějaká jiná slova, která budou také začínat na A. Tak, už víte? Ne? Co to tam je na obrázku? Hele, má to světla. A někdo už říká, tak já ještě chvíli počkám. Ano, výborně, už je vás hodně a teď už to nebudu oddalovat. Výborně, autobus. Tak, autobus je další slovo, kde je na začátku písmeno A. No, no máte nápady, ale to nezačíná na A. No, někdo už pomaličku. Tam už slyším jednoho. Výborně. Teď už jsem to tam slyšel. Co to je? Angrešt. No a ještě si dáme jedno slovo. Mhm. Už víte? Ano. Je to opět. Opět to je aktovka, ale taková modernější. Takže jsme si ukázali další slova, která začínají na písmeno A, a teď by nebylo špatné si to A postavit. Pokud máte, tak si vezměte stavebnici Roto Abeceda která obsahuje tady ty díly a šroubky a matičky. A z roto abecedy si vyberte pásek, který má tři dírky a potom ještě dva díly, které má 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takže ten sedmi dírkový pásek dvakrát, no a tři krátké šroubky a tři matičky. Výborně. No a pokud máte tu stavebnici, tak můžete sestavit takhle. A prosím, sestavte ho přesně tím způsobem. Že nemáte tuhle tu stavebnici, nevadí. A můžete postavit z jakékoliv stavebnice, anebo klidně i vymodelovat, nebo sestavit ze špejlí. Tak výborně, takže jsme zjistili, že tohle je písmeno A. A nyní mohu přečíst, ano, jak je označena tato stránka. Je označena A, prázdný kruh. Takže jsme se seznámili s písmenem A.